poprosím o zhodnocení vyhraného zápasu na cokoliv Vyšehrad, Kájo. Tak před zápasem jsme měli dané nějaké cíle, které jsme splnili pouze z části. A takže bych řekl, že ten výkon mohl být daleko lepší a ta výhra mohla být daleko výraznější. Ale na druhou stranu jsme rádi, že jsme ten zápas zvládli, že jsme celý tento víkend zvládli tak, jak jsme měli. A teď už nás čeká ta nadstavba, takže se na to musíme dobře připravit. Super, děkuju. A Vojto, tebe poprosím, aby si zhodnotil tady tu půlku sezony a co očekáváš od nadstavby. Tak, máme odehraných 14 zápasů základní skupiny. Ve dvou jsme teda pohořeli, což nás mrzí, ale zase ve finálové skupině se jde od nuly, takže očekáváme, že se umístíme v předních příčkách této skupiny a hodně štěstí pro nás. OK, děkuju.